Pan Vondráček tady říkal, že vzhledem k tomu, že v programovém prohlášení neřeší otázku Íránu, tak to není možná pro ně přítomná otázka vůbec v těch debatách. No právě proto. Stejně tak neřeší Ukrajinu a my sledujeme už několik let, že ačkoliv programové prohlášení té či jiné vlády ty otázky neřeší, tak ten svět prostě nečeká na to, co se shodne nějaká koalice, která prostě v tu chvíli funguje. Tohle to jsou věci, které jsou nesmírně důležité, ovlivňují ekonomiku, zdražují ceny plynu, ropy, vidíme to. Jestli ta situace bezpečností v tom místě konfliktu nebo celkově na Blízkém východě nebude lepší, tak nás to bude stát i peníze. Ovlivňuje naší bezpečnost v tuhle chvíli, kdy naše česká vláda navrhuje ponížení rozpočtu na obranu, když vidí, že na Blízkém východě se děje tohle, Rusko stále útočí i dneska na Ukrajinu, zabíjí tam lidi, tenhle konflikt máme poměrně blízko. A to je to, co téhle vládě vyčítáme. Nejenom to, že oni na to nemají jeden názor. Já bych po nich ani nechtěla, protože 108 lidí nebude mít zcela jistě stejný názor na všecko. Ale já bych strašně chtěla, aby existovala jasná pozice Česka v tomhle nebezpečném světě plným výzev roku 2026, kdy tady máme nějakou OSN, máme tady mezinárodní právo, které se tady nedodržuje, tamhle nedodržuje, kdy si tady někdo udělá útok, který může být odůvodnitelný, nemusí být odůvodnitelný. Já tady jenom musím říct, že jako já se nikdy nebudu zastávat iránského režimu, který byl zrůdný, který tam vraždil lidi, bylo to jako otřesné, ale my nevíme, jestli ten útok, který udělali Spojené státy spolu s Izraelem, odůvodnitelný byl. Je to v podstatě poprvé, kdy v tomhle regionu útočí jenom dvě země. Vždycky to byly nějaké skupiny. Pan Vondráček správně zmínil nějaké minulé dějství, které se tam děly. No on ten vývoz demokracie tam nikdy moc nefungoval. A já jako politička bych strašně chtěla slyšet, že má někdo plán B s tím regionem, že nás to nebude stát právě na těch cenách plynu a cenách ropy další peníze a další problémy celé naší jako zemi a ideálně, aby to nestálo i starosti i těm lidem, kteří od někud cestují nebo tam si dovolili jet na dovolenou. Ale dovolte mi tady říct, to je přesně to, co my chceme řešit i v té sněmovně. A vy nám to jako vládní koalice neumožňujete. Místo toho tam schvalujeme den vlajky a jako podobné věci. 2,5 hodiny jsme se bavili o týrání zvířat. Já nejsem proti, pane bože, ale dovolte nám aspoň občas v těch situacích se bavit o zásadních věcech, které mají takhle obrovské dopady. A není pravda, že to není potřeba.